Vojenská bitva, která změnila tvář Evropy. Napoleon v této bitvě své armádě ve skutečnosti nevelel. Nechával rozhodnutí na podřízených. Francouzský císař a velký vojenský stratég zestárnul a jeho fyzická kondice byla u Waterloo velice slabá. Zde utrpěl definitivní porážku. Waterloo, poslední bitva. V pondělí ve 20 hodin na CS History.